Dobrý den, takže já vás vítám na dnešním otevřeně o revizi. Tentokrát opět první úterý v měsíci, takže pro veřejnost. Jsem ráda, že jsme se tady sešli. Zároveň tady vítám naše stále účastníky, takže manažerku projektu Kateřinu Lichtenberkovou a za NPI ředitele odboru kurikula všeobecného vzdělávání pana Kamila Úbra. A dobré samozřejmě odpoledne. Vždy našeho milého zástupce MŠMT, pana Jiterského. Dobré odpoledne a hnedka na začátku se budu muset omluvit, že budu jenom chvíli na začátku, protože mám nějaké rodinné povinnosti. Děkuju. Takže to my samozřejmě chápeme, také u toho vaříme večeři a tak dále. Takže rovnou asi začneme. Já jenom připomínám, už na začátku chatu máte opět odkaz na Slido, takže veškeré dotazy, které máte na naše stále účastníky, tak prosím pište do aplikace Slido. Chat slouží pouze pro vaší nějakou komunikaci, můžete tam dále řešit témata, která se zde budou vznesena. A na každý dotaz zhruba budeme zkoušet, aby jsme se vešli do těch 10 minutek. A na pana Jiterského, pokud máte dotazy, tak prosím, pište rovnou teď, aby jsme ho ještě stihli, aby stihl odpovědět. Tak a já předávám slovo, předpokládám, nevím, kdo začíná s prezentací, takže prosím Kateřinu nebo Kama, aby se toho ujmuli. Děkuji. Tak hezký podvečer ještě jednou ode mě a my vždycky na začátku se vracíme k nějakým otázkám, které zůstaly nezodpovězené z minula, takže pojďme do toho. První otázka je, jestli je nějak ošetřeno, zda bude přihledání jádrového učiva ohledně na množství či hloubka osvojených kompetencí. Počítá se s oběma přístupy nebo se bude jen škrtat? Tady jsme trošku nevěděli, co znamená oba přístupy, tak pokud náhodou by tady byl autor dotazu, tak budeme rádi za upřesnění, tak do chatu nebo do slajda znovu, ale asi nechám k tomu vyjádřit Kamila. Já bych jenom tady upřesnil, že už dneska nemluvíme o jádrovém učivu, ale o základu společném pro všechny děti, ale to možná není až takový zásadní rozdíl. A tak, jak tomu rozumím já, tak to, co budeme vlastně hledat, je to, co má být tím společným základem. A teď další věc, zda množství či hloubka, tak určitě to, co vyplývá ze zadání pro NPI, je soustředit se na hloubku osvojených kompetencí, tedy ta šíře by měla být menší, ale do větší hloubky. Tedy soustředit se na méně témat, ale pomoci dětem zvládnout je tak, aby si je odnesli sebou do života, pokud možno natrvalo. Takže škrtání asi nebude tolik připadat v úvahu, protože nebudeme přímo vycházet ze stávajícího RVP, ale je pravděpodobné, že budeme spíš ty očekávané výstupy vytvářet. Oni mají i trochu odlišnou strukturu nebo hodně odlišnou strukturu navazující podpory pro učitele, protože bychom rádi, aby ten text, který pravděpodobně bude obecnější, ale uvidíme, tak aby byl srozumitelný, to znamená, chceme, aby tam byla nějaká ukázka nebo ilustrace očekávaného výkonu žáka na optimální úrovni, to znamená na té úrovni to si odnesou všichni do života, aby tam byl takový naznačený nějaký postupný postup, nějaké postupné kroky, které učiteli naznačí, jak se k tomu výstupu může ve školních očekávaných výstupech dopracovat. Mělo by tam být zdůvodnění každého z těch výstupů, to znamená vztah ke kritériím, která máme nastavená také v tom zadání. Takže za mě asi nepůjde tak často škrtání, byť si dovedu představit, že některé skupiny se budou inspirovat v tom stávajícím RVP, ale že bude o vytváření očekávaných výstupů, které budou popisovat ten společný
základ. Tak a pokud tady je tazatel, tak klidně nech se doptá a třeba to upřesníme. A možná by se teď ještě hodilo říct, kam jsme se vlastně během toho měsíce posunuli, co se za ten měsíc od minulého otevření revize stalo, než půjdem k těm dalším otázkám. Tak, no, já bych asi udělal ty otázky, protože vidím, tak že já se omlouvám, já to teda ten autor. Tak já to teda rozseknu. Já poprosím pana Macháčka, pokud má dotaz k tomu, o čem se teďko tady právě bavíme, co teďko právě komentoval nebo zodpovídal pan Ubr, tak prosím, ptejte se, pokud máte jiný dotaz, tak ještě vyčkejte. Pan Macháček má asi jiný dotaz, takže v tom případě já poprosím, jestli bychom mohli zodpovědět ty otázky, které zbyly z minula, a pak se vrhneme na to, co se událo, protože toho bylo samozřejmě hodně. OK, dobře, tak tohle je, tak další otázka je mířená směrem k Honzovi Jitarskému, co bude, když škola v ŠVP překročí RVP, neboli ve školním vzdělávacím programu překročí rámcový vzdělávací program a nastaví ŠVP na vyšší úroveň. Děkuji za ten otázku. Pravděpodobně myšleno vyšší úroveň náročnosti v očekávaných výstupech nebo třeba širší objem učiva. Je potřeba říci, že ani v současné době nemůžeme vyloučit, že se to děje, a asi nezamezíme tomu, aby se to dělo i po revizi. Pokud škola je zodpovědná za vytváření školního vzdělávacího programu, tak se může stát, že svůj školní vzdělávací program předimenzuje tu náročnost, nebo že ji udělá větší, než je požadavek ze strany státu, tedy v rámci rámcového vzdělávacího programu. A pokud se tak stane, tak bychom určitě měli chtít, aby škola to, co je nad rámec toho zadání, tak ve svém školním vzdělávacím programu viditelně označila, aby bylo zřejmé, co je nad ten rámec, a rozhodně nemůže dojít k tomu, že by tenhle vzdělávací obsah, který je nad rámec toho zadání, tak byl třeba při jeho nedosažení důvodem k tomu, že žák bude opakovat ročník nebo že neprospěje v rámci toho daného předmětu. Takže možné to je, dít se to asi bude, ale je potřeba za prvé ze strany školy označit, za druhé určitě zdůvodnit, proč tomu tak je, a nemělo by to být součástí hodnocení. Tím ale, že pokud ten vzdělávací obsah nad rámec škola bude realizovat, tak samozřejmě poskytuje žákovi zpětnou vazbu o tom, do jaké míry i tento vzdělávací obsah žák splnil, jak ho obsáhl, ale nemělo by dojít k tomu, že když ho nezvládne, takže bude třeba opakovat ročník, jestli takhle ta odpověď stačí. Jo, mě Honzo napadá, že to je vlastně obdobná situace jako u potom nějaké individualizované výuky v disponibilních hodinách. Taky bude dostávat zpětnou vazbu, i když to nebude vlastně součástí společného základu. Tak, děkuji. Tak, další otázka se týká klíčových kompetencí a základních gramotností. Proč RVP nebudou digitální kompetence, ale a nahradí je základní gramotnosti? Tak, to si asi vezmu možná já. Tady mám pocit, že jsou smíchané dvě věci dohromady. Základní gramotnosti nic nenahrazují, to je něco, co je vlastně v rámcovém vzdělávacím programu nové, a tak, jak je to nastavené v zadání, tak jsou dvě základní gramotnosti, čtenářská a matematická. Takže ty budou popsané v rámcovém vzdělávacím programu a v podstatě půjde o to, jak zabezpečit, aby tyto dvě základní gramotnosti se rozvíjely nejenom, řekněme, v českém jazyce nebo v cizím jazyce a matematice, ale aby jste je ve školách rozvíjeli i v dalších předmětech. A co se týče digitální kompetence, tak v současném RVP víte, že je mezi klíčovými kompetencemi digitální kompetence, a tak, jak pracuje naše skupina pro klíčové kompetence a základní gramotnosti, tak uvažuje o tom, že by místo této digitální kompetence mohla být digitální gramotnost. Zatím to ale není ještě oficiální, takže je to nějaké diskuzi zatím, řekněme, uvnitř
pracovních skupin a s ministerstvem školství. Takže digitální kompetenci nenahradí základní gramotnosti. To, co je v jednání, je, zda digitální kompetence bude či nebude nahrazena digitální gramotností. Mm-hmm. Díky. Tak další dvě otázky se týkají oblasti umění a kultura. Jakým způsobem, protože možná jste zaznamenali i určité informace v médiích a podobně o tom, že na koncepční úrovni vznikly dvě varianty, tak jenom na dovysvětlenou. Jakým způsobem obě varianty revize A a B v oblasti umění a kultura vznikaly a jakým způsobem byly konfrontovány s praxí a současnou realitou základních škol? To je první otázka. A druhou, komunikoval někdo při vzniku revize v oblasti umění a kultura s příklady inspirativní praxe výuky výtvarné a hudební výchovy, případně jiných uměleckých oborů na ZŠ? Tak to je spíš otázka na členky a členy té pracovní skupiny, případně na garanty, ale protože tady možná nejsou, tak zkusím nějakou odpověď, tak jak ty věci jsem vnímal já. V oblasti umění a kultura je pět pracovních skupin pro pět oborů, respektive pět výchov, kromě tradiční a v současném RVP povinných výtvarné výchově a hudební výchově. Jsou tam doplňkové vzdělávací obory, a to taneční a pohybová, dramatická a audiovizuální a filmová. A členové těch pracovních skupin, tak jak postupovali při řešení jednotlivých otázek, které byly v zadání pro ten návrh koncepce, tak jste víceméně dokázali dohodnout a dokázali najít konsenzus na 8 z 9. A v jednom tématu, které se týkalo uspořádání očekávaných výstupů v té vzdělávací oblasti a samozřejmě oborů té vzdělávací oblasti, tam nenalezli společné řešení, ale přišli právě s těmi variantami A a B. A co se týče té reálné praxe, tak samozřejmě má bohatší zázemí, mají bohatší zázemí ty obory výtvarný a hudební, ale třeba já osobně jsem nedávno byl na jednání na Ministerstvu kultury a bylo vidět, že i ty další obory, dramatický, taneční, mají také praktické zkušenosti ze školní výuky. Tak. Takže asi k těm dvěma otázkám tolik za mě. Možná bychom mohli k tomu tématu jenom doplnit, co vlastně teda se teď hledně toho děje. Tak. Jak je ten postup? Tady v té oblasti postupujeme dál tak, jak v jiných vzdělávacích oblastech, s tím, že 14 členů hudebky a výtvarky před tuším dvěma týdny nám sdělilo, že pozastavují činnost a tedy požádali o nějaké vyjádření. To vyjádření obdrží a budeme řešit v následujících dnech, zda budou či nebudou dále pracovat na revizi v té oblasti umění a kultura. Tak a je tady Pavel Bednařík, takže ten možná něco řekne ještě k této otázce, teda k té původní. No, dobrý večer.
Já teda nevím, jestli mohu mluvit takhle jako úplně komplexně za celou oblast. Rozhodně můžu mluvit za tým lidí, to znamená těch 24 lidí, počítám-li dobře, kteří připravovali očekávané výstupy. Očekávané výstupy byly připravovány za celou oblast, to znamená s vědomím toho, že ty obory nějakým způsobem musí koexistovat v oblasti umění a kultura, a že právě ta koexistence společná vlastně může být základem toho, aby ta oblast byla silná, aby ty obory vzájemně uměly mezi sebou komunikovat, aby se uměly doplňovat a aby to nebylo tak, jak možná z některých mediálních výstupů vypadá, aby se prostě mezi sebou nevraždili a nesnažili se vytlačit jeden obor druhý. Jestli se nám to podařilo, to uvidíme až ve chvíli, kdy ty očekávané výstupy projdou nějakou konzultací, ale co se týká těch samotných otázek, které tady jsou zaznamenány, tak já si myslím, že i zkušenosti učitelů nebo ředitelů škol, kteří jsou členy pracovních skupin oblasti umění a kultura, jsou zárukou toho, že tam skutečně ta současná realita základních škol a ta praxe je zohledněna a jako promítala se dosti výrazně i do formulací těch očekávaných výstupů a do toho, jakým způsobem ty očekávané výstupy potom mohou v té praxi obstát a fungovat. Tolik asi za mě. Děkuju. Tak moc děkujeme. Možná Lídy se zeptám, jestli není ten čas na pana Macháčka. Tak já jenom bych tady možná chtěla, já se omlouvám, já bych tady možná jenom chtěla podtrhnout to, co říkal kolega Pavel Bednařík. To znamená, možná je to ta důležitá informace, která je jakoby teďko důležitá, a to, že očekávané výstupy, ten první návrh pracovní byl vytvořen, nehledě na to, co se jako děje, nebo na to, co se probíhá médii a tak dále, byl vytvořen za celou oblast. A to myslím, že je ta důležitá informace, která by tady měla zaznít, a samozřejmě o dalším se bude jednat dál. Tak a já se teda zeptám, jestli Macháček má něco jakoby k tomu, protože vy už se hlásíte dlouho, ale nějak nevím, jestli jste na chvíli neodešel nebo tak. Tak aby jsme se k tím tématům nevraceli zase po půl hodině, tak pokud máte něco k těmto otázkám, které teďko tady probíráme, tak prosím. Prosím vás, pardon, nejenom k těmto otázkám, k celkovému principu této diskuse. Já si představuju teďka, že jsem, a to jako si nedělám, já si představuju teďka, že jsem jako žák ve třídě a že pan učitel něco říká a že to říká ale strašně teoreticky a když já něco vysvětluju, tak se snažím tam dávat co nejvíc příkladů, konkrétních příkladů. Jo. Já jsem chtěl jenom poprosit, jestli byste ke všem těm jako odpovědím, které jsou jako určitě zajímavé, ale kdybyste k tomu mohli dávat praktické příklady, abychom si mohli, my žáci vaši, abychom si mohli o tom udělat nějakou představu. Jo. To se týká nejenom těchto otázek, ale i všech, které budou následovat. Děkuju. Tak, děkujeme za připomínku, pokusíme se. Tak můžu já doplnit praktický příklad k otázce, kterou jsem zodpovídal, jestli si škola může dát do svého ŠVP něco, co bude nad rámec RVP, tak třeba v hudební výchově si škola dá do svého školního vzdělávacího programu, že se všichni žáci budou učit na havajský strunný nástroj. To může, musí ale označit ve svém školním vzdělávacím programu, že výuka na havajský strunný nástroj je nad rámec požadavku RVP a pokud bude hodnotit, tak pokud ten žák konkrétní nezvládne hru na havajský hudební nástroj, tak za to nemůže propadnout z hudební výchovy, protože to bylo nad rámec rámcového vzdělávacího programu, ale v poskytování zpětné vazby, pokud tou výukou prochází, tak mu škola do hodnocení ideálně formativního, slovního nebo jiné formy, třeba kriteriálního, popíše, jaké úrovně na tento nástroj žák dosáhl. Bez ohledu na to, jestli to bude znamenat, že má třeba špatné hodnocení na konci školního roku, ale popíše ten reálný stav bez dopadu na jeho další vzdělávací cestu. Tak jestli takovýhle praktický příklad stačí. Moc děkuju, takhle jsem si to představoval. Díky.
Pokusíme, pokud ty otázky k tomu budou, aby ty praktické příklady tady zazněly. A ještě tady máme tady poslední dotaz, který z minula nám tady zůstal a ten se týkal, minule se tady otevřelo to téma umělé inteligence, tak já to možná rovnou přečtu, jak se můžeme zapojit do přípravy materiálu pro umělou inteligenci. Je tady nějaká taková možnost, bude vznikat nějaká skupina, je možné se do ní nějak připojit? Tak v této chvíli se tou problematikou umělé inteligence zabývá skupina u pana Neumayera, respektive u Daniely Růžičkové, takže určitě ten kontakt bychom na ně mohli dát. A postupně připravujeme setkání i pro garanty dalších vzdělávacích oborů, takže nejen informatiky, ale i třeba český jazyk nebo přírodní vědy, prostě tak, aby ta problematika umělé inteligence, včetně chatu GPT, aby vlastně jsme o ní mohli více uvažovat ve vztahu k tomu, jak připravujeme očekávané výstupy rámcového vzdělávacího programu. Tak a já se možná zeptám ještě jinak, vlastně, protože minule tady ten zájem byl právě z řad vlastně asi učitelů a tak dále. To znamená, je nějaká možnost třeba pro běžného učitele, který se o toto téma zajímá, jak se vlastně k přípravě těchto materiálů nějak připojit? Znovu opakuji, v této chvíli to vnímám jako kontakt na Danielu Růžičkovou. Dobře, takže kontakt na Danielu Růžičkovou najdete na stránkách NPI, v kontaktech centrálního pracoviště, takže určitě máte, je tam určitě e-mail, možná i telefon, takže můžete kontaktovat. Mně napadá, že možná bychom mohli Danielu nebo někoho toho Ondřeje vzít na příští setkání a tuhle otázku ještě probrat, protože to možná bude zajímat víc lidí. Výborně, tak já děkuji. A teď bych tady předala možná slovo Kateřině Lichtenberkové, protože nám slibovala nějaký rychlý update toho, co se aktuálně ve revizi děje, co se událo. Ano, tak jednak tady, kde můžete sledovat aktuální informace na webu velké revize z té RVP, tak najdete upravené webové stránky, které jsou trošku vlastně v jiné struktuře, než tak, jak byly, tak to je to, co se stalo. Hnedka na první stránce je tam i odkaz na report činnosti za duben. My to vždycky takhle děláme, že je tam měsíc zpětně vidět, co se dělo v jednotlivých pracovních skupinách. S tím, že teď ten duben byl věnovaný tomu, že pracovní skupiny pro vzdělávací oblasti pokračovaly v rozpracování toho v podstatě, nebo začaly s vypracováním očekávaných výstupů, s tím, že to měla být zatím hrubá verze zaměřená na obsah, tak aby z toho bylo možné identifikovat společný základ, což je něco, co nás vlastně teďka během května čeká, podívat se vlastně na to jako na celek a domluvit se, co je tím společným základem a posunout se dál. Stejně tak klíčové kompetence a průřezová témata už vytvořily základ očekávaných výstupů. Všechny skupiny teď odevzdaly ty výstupy, teď jsou v rukách koordinačních skupin zejména, které k tomu budou dávat určitou zpětnou vazbu a koncepční skupina na to bude koukat z hlediska celkové koncepce RVP tak, abychom dokončili tu konkrétní architekturu, to, jak bude přesně to RVP vypadat a co se v RVP bude oproti tomu současnému měnit. Takže nevím, jestli mě chce ještě Kamil v tomhle tom doplnit, jenom...
myslím, že jako schrnutí to asi teďka stačí. Jinak, co chystáme, kromě otevření o revizi, které je tedy vždycky každé první úterý v měsíci, to znamená příští bude 6. června, a pak červencové nebude, protože to je svátek, takže pak bude srpnové otevření o revizi až. Tak kromě toho zítra začínají návštěvy v krajích, které dělá Kamil Ubr společně s Honzou Jiterským. Začíná se zítra v Praze neboli pro kraje Prahu a Středočeský kraj, a je to po jednotlivých krajích. V každém kraji děláme to ve spolupráci s našimi krajskými pracovištěmi. Takže zatím jsem sem dala prvních 5 termínů do toho příštího otevření o revizi. Zbytek krajů proběhne v červnu a termíny by měly viset. To pokládám na webu, pokud tam ještě nevisí, jak tam budou viset. Takže tady máte, kde se můžete teď v nejbližší době setkat a vlastně na takovém otevřeně o revizi, ale prezenčně, přímo osobně s Kamilem a Honzou. Tak. A to je na ten úvod za mě teď všechno. Tak, já děkuji, Kateřino. A my se tady asi můžeme pomalu přesunout na dotazy, takže znovu opakuji, můžete využívat Slido a můžete samozřejmě i zvednout ruku a tak přímo do vysílání. A rovnou se zeptám, jestli má někdo nějaké akutní dotazy na pana Jiterského, pokud tady ještě je, tak možná využijte příležitosti. A pokud tady žádné akutní dotazy nebudou, tak já se rovnou přesunu do slajda a vybereme dotazy zde. A já se tady dívám a je tady dotaz, který myslím, že jsme tady ještě neměli. Takže začneme možná s ním. Nastaví se nějaký úroveň základních gramotností u učitelů, například gramotnost využívat aktivně cizí jazyky u vysokoškolsky vzdělaných osob na velmi nízké úrovni? Předpokládám, že to bylo napsáno ve vztahu k těm gramotnostem, základním gramotnostem, takže budou se upravovat i gramotnosti ve vztahu k učitelům. Máme o tom nějaké informace, zprávy, nápady? Lidie, můžete ještě jednou tu otázku? Ano, určitě. Otázka zní, nastaví se nějak i úroveň základních gramotností u učitelů, například gramotnost využívat aktivně cizí jazyky u vysokoškolsky vzdělaných osob na velmi nízké úrovni. To znamená otázka, nastaví se nějak úroveň základních gramotností u učitelů? Tak možná Honza mě doplní, ale pokud vím, tak pedagogické fakulty společně s ministerstvem školství připravili něco, čemu se říká kompetenční model. A teď nechci říct učitele, ale určitě řekněme absolventa vysoké školy. A já předpokládám, že to vlastně bude dotažené, nebo je už asi dotažené i do té polohy učitele. Tak nejsou to tedy gramotnosti, ale je to kompetenční model a já teď ho z paměti neznám, tak vám nedokážu říct, jestli je tam také ten cizí jazyk a jeho vlastně používání v běžné výuce či další gramotnosti. Tak já se poprosím pana Jiterského, vidím, že ještě jo. Stále je. Jo, jenom doplním. Vytváření kompetenčního rámce je součástí celé reformy pregraduální přípravy, takže je to jedna z těch částí. Skončilo veřejné připomínkování tohoto rámce a předpokládám, že kolegové dokončují vypořádání těch připomínek a následně bude ten rámec zveřejněn. Ano, máte pravdu, nejenom gramotnost v oblasti cizích jazyků, ale vůbec pokud chceme u žáků rozvíjet klíčové kompetence, tak jako učitelé bychom měli minimálně těmito kompetencemi být vybaveni. Takže není to jenom otázka jazykové gramotnosti, ale je to otázka kompetencí jako takových. Tak, já děkuji. Doufám, že takováto odpověď snad stačí.
A vidím, že tady je zvednutá ruka, hlásí se pan Wagner, takže já předávám slovo. Dobrý večer, vy jste říkali, že informace o těch akcích je na webu a já jsem ji tam nikde nenašel. Takže v sekci konference a workshopy, kde se můžeme setkat, je poslední záznam na poslední pozvánka na 8. února 2022. Takže jestli teda, jakým způsobem jste o těch akcích, které začínají již zítra, vůbec informovali. Já jsem teda o ní nikde neslyšel a vůbec mi nepřišla ani v žádném e-mailu nebo něčem takovým. Nevím o tom. Tak já bych k tomu jenom možná začala pár informací. První informace, už to zaznělo, web teďko prochází poměrně značnou rekonstrukcí, bude procházet ještě celý květen, takže za to se omlouváme. Každopádně jsou to akce, které jsou plánované v součinnosti s krajskými pracovišti, to znamená veškeré informace šly přes krajská pracoviště. Krajská pracoviště informovala školy, zástupce vysokých škol v daném kraji a tak dále. To jsou informace, které vám můžu dát za sebe, jestli chce ještě třeba Kamil Uber doplnit, tak můžeme. Já jenom potvrdím, ano, že ty informace šly přes krajská pracoviště, proč to není na webu, to nevím. Jako, a není to nikde, nemáte to ani na Facebooku NPI, nikde jsem to nenašel, takže jako vzhledem k tomu, že pracuji i na pražské škole, tak se to ke mně nedostalo. Což mi prostě už je jako trošku divný. Vzhledem k tomu, že to má být zítra, tak skutečně stejně ještě bych zopakoval můj požadavek od minula, jestli by bylo možné ty otázky mít vypracované předem a zveřejněné. Protože jako strávit jako část toho setkání tím, že odpovídám na otázky, které jsou třeba měsíc staré, tak jako nepovažuji za úplně vhodné. A pak bych ještě měl jednu prosbu, jestli by bylo možné ty prezentace, které tady sdílela kolegyně Richtenberchová, jestli by bylo možné je dávat na web. Jo, nebo aspoň je dávat na SharePoint pro účastník, pro členy pracovních skupin. Je ta informace i v těch pracovních skupinách je nulová. Děkuju. Tak já jenom připomínám, že na webu jsou vždy zveřejněny záznamy těchto setkání a rozhodně těch veřejných samozřejmě a tudíž i ta prezentace je jejich součástí, takže pokud se k ní chcete dostat, stačí si pustit záznam. Jako spousta lidí se na ty video nekouká, chtěl by třeba vidět třeba ty termíny a tak dále, takže vzhledem tomu, že to není ani na tom webu, tak pochybuju, že se ta informace někam dostane. Dobře, děkujeme a jestli nejsou nějaké další dotazy tady přímo z publika, tak já opět přikročím do slajda. Tak, je tvorba RVP nějak provázána s tím, jaký vláda či ministr uvažuje vývoji jednotných přijímacích zkoušek a přijímání na střední školu v dalších letech? Tak, ta problematika jednotné přijímací zkoušky, víme všichni dobře, že může velmi ovlivňovat to, co se děje ve školách a uvažuje se o tom, jak v jaké podobě vůbec ta přijímací zkouška do budoucna bude vypadat, to je jedna věc. Na ministerstvu školství je k tomu zřízená speciální pracovní skupina. A druhá věc je ta, že ne teď hned, ale předpokládáme, že k těm jednotlivým očekávaným výstupům, případně pro nějaká jejich seskupení, vzniknou takzvané ověřovací úkoly, úlohy a indikátory, ze kterých by měly vycházet případné úlohy pro, řekněme, monitorování systému a teď nechci říkat přímo i pro jednotnou přijímací zkoušku, protože tam je opravdu otázka, jaká do budoucna bude, ale ten základ pro, řekněme, monitorování by měl vycházet z rámcového vzdělávacího programu.
Tak, já děkuji za odpověď a podíváme se tady na další dotaz rovnou. Tak, máme tady dotaz, je úprava povinnosti volby povolání ve dvou po sobě jdoucích ročnících, jak bylo v předcházejících RVPZV. Hledáme, kde vzít v 9. ročníku hodinu pro informatiku. Tak, já možná tohle odpovím já jako z pozice garanta z jádří oblasti člověka svět práce. V současnosti časové dotace se v současnosti ještě neřeší. Řešíme opravdu ten společný základ pro všechny žáky a v kariérovém vzdělávání je spíš jako tendence roztáhnout to kariérové vzdělávání do celé základní školy, protože součástí kariérového vzdělání je také rozvoj osobnosti, práce se silnými stránkami dětí a tak dále. To jsou věci, s kterými je potřeba začít už na prvním stupni. Takže v každém případě v rámcový učební plán, tak jak nám říká zadání, má být RVP pouze stanovením vlastně celkového počtu hodin, ne pro jednotlivé vzdělávací oblasti, a předpokládám, že to povede také k tomu, že se odstraní všechny ty vysvětlivky k rámcovému učebnímu plánu, které jsou tam teď. Ale je to něco, co je ještě v řešení a co budeme řešit i z hlediska celkové koncepce. Tak, já děkuji. A můžeme se přesunout tady asi na další dotaz. Tak a já se možná bych tady vrátila nějak trošku asi více k tomu, ono to tady probíhá i v chatu, předpokládám, že jste zaznamenali, a to je ta problematika nadstavbového učiva. Takže tady, když si škola dá učivo nad rámec RVP do povinně volitelných předmětů, seminářů a podobně, tak z nich žák nemůže propadnout a jde o výstupy nebo učivo. Já jenom připomenu, že v chatu tady v místnosti se to týkalo ale středních škol. Tak nevím, jestli ta situace je stejná nebo jiná, protože tam se jednalo o maturanty a jejich předměty, které jsou nad rámec ŠVP. My, pokud vím, tak tady řešíme zejména RVPZV, ale asi předám zodpovězení někomu kompetentnější. Tak já to zkusím, byť tohle je taková Honzovo oblíbené téma. Jde o to, že když si představíme dítě v základní škole, tak vždycky se snažíme podporovat v tom, aby se v tom očekávaném výstupu, třeba ve hře na ukulele, dostal co nejdál. Některé děti zvládnou očekávaný výstup na té optimální úrovni, takže OK, to by se mělo objevit na vysvědčení s tím, že dítě zvládlo očekávaný výstup společného vzdělávání a zvládlo ho tak, že si jej odnáší do života. Když ale ten očekávaný výstup zvládne na vyšší úrovni, tak se to na tom vysvědčení objeví také, ale řekněme ne na první straně, ale třeba na druhé, s tím, že vlastně je tam uvedeno, že ho zvládlo, já nevím, nadstandardně nebo na vyšší úrovni, než je to očekáváno. To by asi bylo na té první straně. Takže tak, jak jsem viděl možnosti, jak by mohlo vypadat vysvědčení, tak to prostě nemusí být klasické známky, ale spíš jednoduchá formulace toho, jak to dítě ten očekávaný výstup zvládá. Obdobná je situace u vlastně volitelných předmětů, například volitelných předmětů, kdy zase na tom vysvědčení, ale tentokrát by to bylo na té druhé straně, se zaznamená, že to dítě se věnuje nějakému tématu, a zase na jaké úrovni
si ho odnáší a tady ty úrovně mohou být mnohem jednodušší. Může to být hodnocení typu, že se o tu oblast velmi zajímá, nebo že se zajímá průměrně, či že třeba se do toho předmětu nepřipravuje, nebo prostě není předmětem jeho zájmu. Tak, to zatím úvahy o tom, jak jsem viděl materiály pro tu oblast hodnocení. Ale zatím bych nerad předbíhal. Tak, já děkuji. A jenom možná tady, jako se omlouvám, že přeskakuju do chatu tady v místnosti, ale možná je to otázka, která už se tady párkrát objevila a možná by stalo za to jí zodpovědět. A to je, co se týče tohoto setkání, jeho průběhu, programu a tak dále. Možná je důležité tady říct, jaký účel má toto setkání, otevřeně o revizi pro veřejnost. A to je setkání s veřejností a odpověď na jejich dotazy, které aktuálně, řekněme, zajímají nebo pálí. Možná proto nemáme na každé setkání přesně danou osnovu, protože my nevíme, jaké dotazy nám položíte, nevíme, co vás konkrétně v tuto chvíli zajímá. Může to být cokoliv, co se aktuálně děje, může to být něco, co jste zaznamenali a neměli jste dřív možnost se tomu vyjádřit, zeptat a tak dále. Takže to je ten důvod. Snažíme se tady o nějakou komunikaci, je to to, co vám nabízíme. Takže možná, jestli takto je to jasnější, jestli mě chcete ještě doplnit někdo. Ano, jsou to informace o tom, jak vlastně revize postupuje, takže je to otevřené pro vaše dotazy, a my v rámci možností se snažíme odpovídat. Někdy se nám stane, že nějaké dotazy nám nestihneme nebo najdeme je ještě na slajdu nebo v chatu, ty potom bereme vlastně do toho dalšího jednání. Tak jak se jenom doplním, že vlastně i ty dotazy, které nám zůstávají do příště, tak jsou pořád aktuální, že to není tak, že když se k tomu vrátíme po měsíci, tak že bychom volili dotazy, pokud by tam bylo něco, co už jako není aktuální, tak to do těch dotazů zařazovat nebudeme, ale myslím si, že všechna témata, která jsme tam dnes měli na začátku, tak jsou stále aktuální a stále naše posluchače zajímají. Tak, já děkuji a děkuji za pochopení. Tak a přejdeme tedy, pokud nejsou žádné zdvižené ručičky, jakože momentálně žádnou nevidím, tak se asi vrátíme se do slajda. A to je, jaký konkrétní program bude na prezenčních akcích v krajích. Tak na to by nám asi odpověděl nejlépe pan Kamil Úbr, protože bude jejich účastníkem. Tak v krajích chceme s Honzou Jiterským na začátku představit jednak vlastně ten smysl revize, k čemu směřujeme, a jednak, jak si stojíme, to znamená, jaký je plán naplnění vytvoření rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. A jinak podstatná část bude věnovaná zase dotazům a diskuzi k těm tématům, které se týkají přípravy RVPZV a následné implementace. Tak, děkuji a vidím, že tady zvednutou ruku, tak poprosím pana Macháčka. Děkuju. Já jsem se chtěl zeptat, prosím vás, kdy už bude možno hodnotit konkrétní formulace toho rámcového vzdělávacího programu, nebo prostě nemyslím tím jako ty definitivní formulace, ale prostě ty první věci konkrétní. Zatím už je to nejmíň rok, spíš několik let, co vidím spoustu velice obecných teoretických formulací, s kterýma se nedá než souhlasit většinou, nic proti tomu, ale chtěl bych už někdy vidět, co třeba v
té fyzice, v přírodních vědách obecně, anebo nebo třeba v tom umění, co konkrétně ty žáci s čím se setkají, co se po nich bude chtít. Kdy se k tomuhle tomu dostaneme? Děkuju. Tak nejpozději by to mělo být v září při veřejném připomínkovém řízení, ale já doufám, že se nám podaří aspoň něco, řekněme, zprovoznit a spíš zeptat se na názor, řekněme, škol venku už v průběhu léta. Tedy ještě předtím, než budeme mít pohromadě tu verzi k veřejnému připomínkování. Tedy nejpozději, pokud vše půjde podle plánu, by to mělo být září, kdy otevřeme připomínkové řízení, ale na některé otázky předpokládám, že budeme potřebovat se zeptat ještě dřív. Tak a já ještě možná doplním, že harmonogram prací na revizi, ten nejaktuálnější, ten na webových stránkách je. Já jsem vám do chatu poslala odkaz, takže ty nejdůležitější milníky tam určitě najdete, včetně veřejného připomínkovacího řízení. Tak, jestli nejsou nějaké další dotazy tady přímo mezi vámi, tak já se zase podívám do slajda. Promítne se nějak do revize rezignace starého a jmenování nového ministra školství? Uvažuje se o prodloužení doby celého procesu vzhledem k připomínkám SCAF a tak dále? Tak to je častá otázka i novinářů. V podstatě je to tak, že nyní je nastavený nějaký harmonogram, který vede k tomu, abychom rámcový vzdělávací program po připomínkovém řízení předložili na ministerstvo školství, řekněme, v listopadu či prosinci tohoto roku. Je to proto, aby po nějakém projednání na ministerstvu školství jsme měli k dispozici, řekněme, odsouhlasenou verzi ministerstva školství, abychom mohli na jaře příštího roku připravit modelové školní vzdělávací programy. A tohle všechno děláme k tomu, aby školy, které by měly začít vyučovat podle školního vzdělávacího programu, připraveného podle toho revidovaného RVP od 1. září 2025, aby měly aspoň rok času na přípravu svých školních vzdělávacích programů. Takže takovýhle je teďka plán. Může se stát, že třeba, a možná to nastane už teď, protože máme vlastně ty první hrubé očekávané výstupy, je to takový nástřel společného vzdělávacího obsahu, že zjistíme, že budeme potřebovat ještě o něco delší čas na to, abychom ty věci sladili mezi sebou, abychom lépe sladili ty pracovní skupiny a ještě jedno kolo na to, abychom ty výstupy dostali do vzájemně porovnatelné podoby. To uvidíme opravdu teď, jakmile se na to podíváme a zjistíme, jak to vypadá. Takže plán je, tak jak jsem říkal, pokud by se nám ty věci nedařily, tak jak bychom si představovali, prostě ta kvalita výstupů se nevyvíjela tak rychle, jak plánujeme, tak v tom případě ano, půjdu vyjednávat na ministerstvo školství o nějakém prodloužení. Tak, děkuju. Já se tady ještě vrátím, protože se tady skočil dotaz k té předchozí otázce, kdy jste zmiňoval, že nějaké kolečko možná nějakých dotazování nebo zpětné vazby ze škol by mohlo proběhnout tomu RVP ještě v létě, tak je tady dotaz, zda si opravdu myslíte, že ptát se škol o prázdninách je dobrý nápad. Tak je tady nějaký, řekněme, síť třeba, řekněme, spolupracujících škol, které jsou, nebo víme, že jsou ochotné pracovat i o prázdninách? Tak máme kontakty na školy a
Především tu máme síť konzultantů, takže přednostně samozřejmě půjdeme přes síť konzultantů našich, ale může se objevit i otázky, které prostě budeme chtít takto ověřit. A nepředpokládám, že bychom šli nějakou plošnou cestou ověřování, ale kontaktem s konkrétními lidmi. A můžu se tedy jenom možná ještě, jestli je možné doplnit třeba, koho zahrnuje ta síť konzultantů, aby tedy to tady zaznělo, aby bylo jasné, koho se tedy budou ptát, aby bylo jasné, že to nebude, jak tady v chatu zaznělo, školník a tak dále. Tak ta síť konzultantů, to jsou lidé, kteří se přihlásili do té sítě, a přihlásili se již v době, kdy vznikaly pracovní skupiny. Takže na ty máme kontakty a snažíme se s nimi projednávat důležité věci, například na vstupu do nějakého nového tématu, případně právě ta situace, která může nastat, a to jsou otázky, které budou vznikat při tvorbě těch očekávaných výstupů. Takže to nejsou náhodní lidé, ale jsou to lidé, kteří se přihlásili do pozice konzultantů k jednotlivým pracovním skupinám, případně kterým jsme tu spolupráci nabídli, protože se přihlásili do výběrového řízení a nebyli vybráni do těch užších pracovních skupin. Tak a tady možná tady ještě je důležité říci, že pokud se chcete podívat, koho konkrétně tato síť konzultantů zahrnuje, tak veškeré konzultační skupiny všech vzdělávacích oblastí, tematických oblastí a tak dále, jsou zveřejněny jmenovitě na webových stránkách projektu revize RVPZV a je tam i jejich zařazení, to znamená, dozvíte se z toho krátkou informaci, jestli se jedná například o ředitele školy, jestli se jedná o zástupce vysokých škol a tak dále, učitele, na kterém stupni a tak dále. Takže pokud vás to zajímá, můžete si tím proklikat. Tak a já jsem si vzpomněl na pana Macháčka, požádal o ten konkrétní příklad, takže já zkusím to, co jsem teď říkal, trošku uvést ještě přesněji, protože si uvědomuju, že vlastně řada z vás možná nesleduje, jak vlastně vypadají pracovní skupiny NPI. Takže pro zjednodušení jenom si to můžete představit tak, že máme organizované pracovní skupiny po oborech. Ty pracovní skupiny jsou takzvané tvůrčí, to je tak zhruba 10 lidí na obor. Ty obory jsou seskupené v souladu se stávajícím RVP do vzdělávacích oblastí, takže to je taková jedna skupina pracovních skupin. Těmto pracovním skupinám existují ty konzultační skupiny, takže třeba když si vezmu tu fyziku, pane Macháčku, tak ta má pracovní skupinu tvůrčí, tam je tuším 8 členů a to jsou lidé, kteří vlastně teďka budou vytvářet a navrhovat ty očekávané výstupy, kteří navrhli už to první kolo a k ním je skupina a teď nevím, kolik jich tam je, možná 10, 15 dalších lidí, kteří se nepodílí přímo na té tvorbě, ale jsou připraveni připomínkovat nějaký ucelený výstup a společně s nimi ti tvůrci měli společné sezení někdy na konci března nebo začátkem dubna a na tom společném sezení řešili otázku, co vlastně patří do společného základu. Takže to je nějaké vím, že ta konzultační skupina tady v tomhle, když jsme měli tenhle příklad, tak ta konzultační skupina je pro celou oblast člověk a příroda. To znamená, není to jako rozlišeno pro fyziku. Já tady jenom zamutuju paní Sabinu. Tak není to skupina přímo pro fyziku, ale pro celou člověk a příroda. To znamená tak, aby vlastně byla konzultovaná celá ta oblast a nejenom jednotlivé obory. A ta konzultační skupina jenom doplní, má zhruba 50 členů. Tak, takže to je ta konzultační skupina, s kterou případně budeme konzultovat během prázdnin, tak jestli tohle je odpověď na případné nějaké dotazy v tomto směru. Tak a pan Macháček se stále hlásí,
všemi ručičkami, tak prosím, máte slovo. Měl problém už ve škole. Prosím vás pěkně, já jsem členem jakési asi té konzultační skupiny a přiznám se, že jsem zatím nedostal ani teda nějakou už jako počínající formulaci toho, jak by měl ten rámcový vzdělávací program vypadat, ani nějaké pozvání na nějaké společné setkání s tou tvůrčí skupinou. A upřímně řečeno si nedovedu představit, že jako první nějaké jako konkrétnější výsledky té pracovní skupiny budou v září, a v listopadu už to půjde do nějakého schvalování. To si skutečně nedovedu moc představit. Proč jako ty konkrétní výsledky, jak by opravdu už mohl vypadat ten text toho rámcového vzdělávacího programu k nějakým připomínkám, proč to není už, řekl bych, dávno hotové, nebo aspoň dneska hotové, nebo za měsíc hotové, a proč to bude v září a v listopadu se to bude schvalovat. Nerozumím tomu. Děkuju. Můžu jenom reakce, pane Macháčku, zrovna, ona se opravdu pana Macháčka týká ta oblast člověka, příroda, jakože ten konkrétní příklad jsme se jako fakt tady trefili, ale rozhodně jste musel dostat pozvánku na ten workshop, který byl tady v tom případě už v březnu, to vím úplně přesně, že oni začínali, oni měli první workshop. Tak já jenom... Tak byl ještě jeden na podzim, takže... Můžu jenom doplnit, člověk a příroda měli společný workshop pro konzultanty, oponenty a tvůrčí skupiny 21.3. a byli zváni všichni členové všech pracovních skupin této oblasti. Pokud vám nedošla pozvánka, tak prosím, abyste kontaktoval přímo garanta oblasti. Pravděpodobně může se stát, že vám nefunguje e-mail. Mohl jste změnit e-mailovou adresu, nebo vám to spadlo do spamu. Ty možnosti tam je, ale členové konzultační skupiny jsou poměrně pravidelně nějakým způsobem oslovováni na podzim, připomínkovací řízení a tak dále. Takže určitě tam bude problém asi s e-mailovou adresou. A já jenom ještě teda se vyjádřím k té druhé části. Proč až září, možná pak nechám Kamila to doplnit, ale protože je to procesní věc, tak to zkusím odpovědět já. Ten proces je nastaven tak, abychom očekávané výstupy tvořili postupně, protože také i ti členové tvůrčích skupin se musí vlastně naučit ty očekávané výstupy nějakým způsobem tvořit, formulovat, aby tam byl vlastně prostor na to, abychom se na to mohli podívat dívat napříč skupinama, což je to nejdůležitější, a to je ta vlastně inovace v tom procesu, kdy jestliže potřebujeme identifikovat společný základ, tak ho musíme identifikovat společně. Takže proto je tam vlastně prostor, že teď sice jsme došli k nějakému prvnímu výstupu, ale je to opravdu hrubý nástřel a teď potřebujeme ten pohled ze zhora, potřebujeme vlastně ten podívat se na to jako na celek. Pak se to může vrátit zpátky do těch tvůrčích skupin a oni začnou pracovat na opravdu už formulaci očekávaného výstupu, že budou ladit tu formulaci, jaké slovy jsou tam použijí, vlastně začne se ladit i ta úroveň té formulace, jestli má být, jak moc má být konkrétní nebo na obecné úrovni, když se bavíme o rámcovém vzdělávacím programu. Proto je to, tam dojdeme až v září vlastně v tom celku, protože teď jsme teprve na začátku tady tohohle toho procesu. Kamil mě když tak doplní, jestli chce. A v listopadu už to má být hotový? No, má to být připravené předání ministerstvu školství. Ale předtím má být připomínkové řízení. Od září do listopadu, jo? Od září do listopadu, včetně vypořádání. To jsem zvědavej. Ten zádrhel, pane Macháčku, je ještě v jedné věci, že
ty očekávané výstupy, tak jak je budou v těch pracovních skupinách vytvářet, tak pokud budou obecnější a nebudou doplněné o tu, řekněme, metodickou podporu, o které jsem mluvil, tak se může stát, že nebudou vlastně srozumitelné, což jako se může stát, ale když tam bude chybět ta metodická podpora, tak vlastně ten očekávaný výstup nebude kompletní. Takže opravdu teďka já bych rád, abychom byli schopní zveřejnit aspoň nějaké ukázky z toho, jak se to vyvíjí, protože to chápu, že je jakoby důležité mít tu zpětnou vazbu ještě dřív, než to všechno přijde ven. A já věřím, že tady právě nám pomohou ti konzultanti, protože on to prostě vychází nešikovně, vychází to do prázdnin, ale prostě takhle je ten časový prostor k tomu vymezený. Já jsem rád, že se nám podařilo aspoň nastavit to připomínkové řízení mimo prázdniny, aby to prostě nezasahovalo. Tak, já děkuju, protože už se tomuto tématu zase věnujeme nějakou dobu, tak bych ho teď ukončila, můžete pokračovat dál v chatu a já se vrátím k pár konkrétním dotazům tady do slajda. My jsme sice už tohleto téma tady zmiňovali, ale určitě je důležité to možná zopakovat. A to jsou tady dvě otázky podobného charakteru, a to znamená, v jakém systému se budou EŠVP tvořit, nechá se to na jednotlivých školách, nebo bude INSPIS aktualizován, a s tím souvisí asi dotaz, počítá se se zavedením více přívětivějšího elektronického prostředí pro tvorbu EŠVP, takže prosím zodpovědět tyto dvě otázky spolu spojené. Tak, s přívětivějším prostředím se počítá, nicméně má to být prostředí INSPIS, zásadně přepracované, ale to přepracování nebude hnedka příští rok, ale předpokládá se, že bude vlastně až o rok později. Ten příští rok to má být upravené tak, aby se vlastně dal vytvářet školní vzdělávací program podle toho nového RVP. Takže s tím se počítá pro ten příští rok. A následně inspekce předpokládá, že bude dělat velkou rekonstrukci toho systému, tak aby byl, řekněme, mnohem přívětivější, než je ten stávající systém. To znamená, aby tam byla nějaká možnost výběru, aby bylo možné využívat efektivně třeba inspiraci z modelových školních vzdělávacích programů, tím, že třeba některé části bude možné si přetáhnout do toho školního vzdělávacího programu a podobně. Další věc, kterou připravujeme, je, to se netýká přímo té tvorby školního vzdělávacího programu, ale představení RVP a související metodické podpory, a to je nějaký systém, řekněme, prezentační, ve kterém by bylo možné snadno hledat, prohlížet, zobrazovat si třeba navazující metodickou podporu podobně. Takže ano, s úpravou systému pro tvorbu EŠVP se počítá, bude to aktualizovaný a později, řekněme, úplně předělaný systém INSPIS, jinak to úložiště, ve kterém bude rámcový vzdělávací program, bude mít standardizovaný výstup a uvažujeme i o tom, že pokud bude chtít nějaká privátní firma, která nabízí školám své služby, připravit nějaký takový systém, tak bude možné, aby s tím rámcovým vzdělávacím programem mohla pracovat. Tak, já děkuji a možná tady jenom ještě ve zkratce opravdu jasně říci, bude tedy jeden povinný systém, který budou všechny školy muset používat? Ne. Nebo ne? Ne. Je to jako dnes, bude to dobrovolné. Bude to dobrovolné, tudíž školy mohou používat i jiné systémy, které jim třeba osobně vyhovují více. Tak tohle ano. Si myslím, že je důležitá informace. To znamená, že školy mohou využívat systémy, které jim osobně vyhovují a pokud budou chtít, tak mohou použít INSPIS, který bude aktualizován do té doby.
Tak to si myslím, že je důležitá informace. Já za ní děkuji a rovnou můžeme překročit tady asi na další dotaz. A to je, uvažuje se, že se sníží dotace hodin pro žáky druhého stupně? Celkový počet hodin v tom návrhu je zůstane stejný jako v současné době. Tuším, že tam je 122 hodin. Tak, to co se výrazně změní, je počet disponibilních hodin, který významně naroste na 30% z tohoto, z těch 122 hodin. Tak, děkuji. A pokud se nikdo nehlásí, jakože nevidím žádnou zvednutou ruku, tak pokročíme k dalšímu dotazu. Tak, teď jsme tady možná ještě neměli. Je součástí revize RVP i revize způsobu hodnocení výsledků vzdělávání? Přímo součástí rámcového vzdělávacího programu to není, ale jak jsem uváděl, existují úvahy, jak upravit hodnocení, řekněme jeho formální stránku, tedy vysvědčení, a co se připravuje reálně podle dlouhodobého záměru je přechod z tradiční klasifikace známkami prvním až třetím ročníku základní školy právě na podobnou formu, jako jsem uváděl. Tedy ne klasické dlouhé slovní hodnocení, ale na vyjádření, řekněme, naplnění očekávaného výstupu žákem. Jednoduché slovní vyjádření. Tak, děkuji. A teď tady máme zase dva možná takové spojené dotazy. Jeden už jsme zodpovídali, ale určitě je to důležitá informace, kterou je možná důležité si připomínat neustále, a to je, od kdy se tady začne podle nových ŠVP povinně učit. Pro všechny školy tedy předpokládám ta informace. Takže podle školních vzdělávacích programů upravených podle RVP, tak jak je to v současné době naplánované, je povinné zahájení výuky od 1. září 2025. Od 1. září 2024 ale mohou zahájit školy výuku podle upraveného nebo revidovaného RVP, respektive podle svých školních vzdělávacích programů, ale je to dobrovolné a je to pouze pro ty, kteří opravdu mají zájem do toho nového programu vstoupit o rok dřív. Tak, to je důležitá informace. A s tím souvisí i další otázka, kterou tady máme, a to je, jestli se už začalo s přípravou modelových ŠVP a mnohokrát avizované masivní metodické podpory. Například harmonogram, oslovení autorů a tak podobně. Takže možná i s tím souvisí otázka vlastně, kterou jsme tady možná i zodpovídali, kdo vlastně tu metodickou podporu bude tvořit. Možná i tohle je důležitá informace, kterou bych tady stálo za to zopakovat. Tak, první otázka byla na modelové školní vzdělávací programy, tak už jsem dneska o tom hovořil. V rámci přípravy očekávaných výstupů budeme připravovat jednak formulaci postupných kroků, což jsem říkal, že bude jakýsi zárodek nebo základ pro formulaci školních výstupů v těch modelových školních vzdělávacích programech. A současně tam je ta formulace ilustrace očekávaného výkonu žáka na té očekávané úrovni, což je další prvek, který využijeme při konstrukci modelových školních vzdělávacích programů. Vlastní modelové školní vzdělávací programy na základě těchto prvků budeme vytvářet, řekněme, od ledna do dubna, května roku 2024. A jednak bychom rádi spolupracovali s pracovními skupinami, které předtím vytvoří
ten rámcový vzdělávací program, respektive očekávané výstupy. A jednak bychom rádi navázali spolupráci právě s těmi školami, které se budou chystat zahájit výuku od toho září 2024. Takže mix těchto dvou skupin, konkrétní školy a lidé, kteří připravovali očekávané výstupy v RVP, to jsou ti, kteří nám pomohou připravit modelové školní vzdělávací programy. A možná ještě tady zopakujeme ten termín, to bylo jaro 2024, jestli ano. Mě zachytila. Tak, super, děkuju. Začít vlastně, my začneme těmi očekávanými výstupy a těmi prvky, řekněme, výchozími, a potom tak, jak bude postupovat upřesňování rámcového vzdělávacího programu a projednávání na ministerstvu školství, tak budeme vlastně spouštět vytváření těch modelových školních vzdělávacích programů. Oni budou celkem tři. Jeden bude, řekněme, klasický, tedy bude postavený na těch běžných předmětech, které jsou asi ve školách dnes nejčastěji. Druhý má být postavený na integrovaných předmětech, například v rámci vzdělávací oblasti, či i mimo ní. A třetí, řekněme, varianta nejvíce oproštěná od oborů, to má být založená na, řekněme, velkých tématech, do kterých vlastně umístíme očekávané výstupy. Tak a možná tady by stalo za to připomenout, ono se to tady otevřelo, tohle téma, i na minulém otevření pro revizi, a to byla vlastně otázka, jestli bude možné do této fáze nějak ještě vstoupit třeba od někoho, od nějakých dalších aktérů, zájemců, kteří by s tím třeba chtěli pomoct, mají například zkušenosti právě třeba s nějakou tou formou té integrované výuky a tak dále. Bude taková možnost, možná je tohle důležitá informace právě pro lidi, kteří tady teďko jsou a měli by o toto zájem. Já už jsem si minule poznamenával paní jednu, která tady právě prezentovala zkušenosti s, řekněme, tematickými předměty. A pokud tady někdo takový je, tak určitě bychom si rádi vzali kontakt a nějakou specifikací, co je, jaký typ toho školního vzdělávacího programu je pro něj zajímavý. To, co uvítáme, jsou zejména ty dva složitější, to znamená integrované předměty a velká témata, protože tam těch zkušeností je podstatně méně než s výukou jednotlivých předmětů. A bude třeba tedy nějaká možnost se veřejně přihlásit? Já nevím, bude otevřeno něco, teď řeknu nějaký, řekněme, formulář na webových stránkách, uvažuje se o tomto? Možná, že tohle je informace, která by pro vlastně účastníky těchto setkání... Modelové školní vzdělávací programy jsou formálně součástí systémového projektu IPS Curriculum a předpokládám, který stačil teď, takže, teď jdou výběrová řízení na jiné pozice, protože zároveň je ten projekt také o tom, o síťování a vlastně pokračování i kabinetů SIPO a rozvoji vlastně dalších sítí metodických v regionech a tak dále, takže teď jsou otevřené v tom projektu jiné pozice, ale předpokládám, že toto přijde na řadu. Zatím základ vlastně modelových školních vzdělávacích programů, tak jak já tomu rozumím, se bude dělat během revize, takový jako úplně vlastně, protože to musí být svázáno s těmi očekávanými výstupy nebo navázáno na ně. A předpokládám, že přijdou i oficiální výběrová řízení tímhletím směrem na ty modelové ŠVP. Ano, já také předpokládám, že zatím sbíráme vlastně ty aktivní lidi, se kterými se různě setkáváme, a podle toho, jak se nám podaří rozvinout rámcový vzdělávací program, pokud to bude vlastně všechno OK, tak někdy na podzim bychom mohli takové oslovení učinit.
Tak já děkuju a vy aktivní, kteří se s námi zde setkáváte, tak nám můžete posílat informace do chatu. My si je z toho chatu rádi vybereme. Děkuju moc. Já ještě teda, když jsme to tady otevřeli, tak máme zájem jako jednotlivce, tak o, řekněme, školní týmy. Tak, to je výzva. Takže děkuju, doufám, že i v tomto může být právě toto setkání přínosné, že dokáže propojit vlastně lidi a ty další aktéry, kteří se v tomto budou účastnit. Takže moc děkuji. A máme tady další, jestli se nikdo nehlásí, jakože nevidím, že by se někdo hlásil, tak překročíme, ještě máme pár dotazů ve slajdu. Kdy dostanou pracovní skupiny výstup koncepci pro připomínkování, po připomínkování klíčové kompetence průřezová témata? Tak zveřejnily se koncepce vzdělávacích oblastí, je tady dotaz na, předpokládám, celkovou koncepci, protože ten dotaz ještě pokryje, nebo už jsou zveřejněné. Takže kdy k tomuto dojde, jak? Tak, zatím jsou k dispozici pracovní verze, jak u těch klíčových kompetencí, tak u té celkové koncepce, tam je tuším verze 3, Kateřino, že jo? A v podstatě to, co nyní v koncepční skupině děláme, je, že vypořádáváme připomínky, máme k tomu schůzku zítra a doufám, že už to bude se chýlit k výsledku, takže potom budeme mít k dispozici, řekněme, verzi 4 a tuto verzi 4 projednáme na ministerstvu školství a následně bychom ji chtěli zveřejnit někde na nějakém kulatém stolu nebo na takové podobném setkání, jako je třeba dneska. A nyní nemůžu říct, kdy to přesně bude, protože je před námi právě to jednání s lidmi z ministerstva školství. A totéž se týká klíčových kompetencí. Tak. Děkuji. A tady vidím zdrženou ručičku, nepoznám úplně, jestli se jedná, teď se omluvám za oslovení, paní Lebloch, nepoznám takto. Ano, Lebloch, slyšíme se. Dobrý den. Dobrý den, slyšíme se. Ano. Já bych se jenom chtěl zeptat na váš názor, ale asi předbíhám dobu. Vysílači signálu teď řeší 8letou povinnou školní docházku. Děláme EŽVP na 9 let. Nejste znepokojení z toho, že zase se plýtvá aktivitou lidí, zájmem a tak dále. Nemíním komentovat zvýšení přímé pedagogické činnosti, počet hodin týdně, to ti učitelé buď ustojí nebo neustojí, oni to nějak odučí, když jim to někdo zvýší, ale spíše omezení té 9leté na 8. Pak budeme zase měnit, dávat 9 let rozložených do 8. Já vím, předbíhám dobu. Není to možná ještě aktuální, ale neznepokojuje vás to trošku? Děkuji. A k té přímé vyučovací zatím povinnosti učitelů byla i dotaz v chatu, jenom doplním. Zatím k tomu zkrácení na 8 let, my jsme to nedávno právě na ministerstvu projednávali, jak vlastně se k tomu postavit a ta dohoda je taková, že je otázka, kdy to vlastně bude, tedy stavíme rámcový vzdělávací program opravdu na 9 let. A jestli, pane Leblochu, jestli mě to nějak zneklidňuje nebo ne, tak věřte tomu, že v této chvíli jsme velmi a plně soustředěni na revizi, tak jak ji teď provádíme. A je pravda, že čas od času se zamýšlím nad tím, co by to znamenalo vlastně upravit rámcový vzdělávací program a očekávané výstupy a jejich strukturu na osmiletou povinnou školní docházku, respektive 8 let základní školy, protože ono to vypadá, že vlastně ta povinná školní docházka by se přesunovala na střední. Takže čas od času o tom uvažuju a ještě jsem zatím nedospěl k tomu, jak by se to dalo snadno skloubit dohromady.
Dohoda je s ministerstvem školství, stavíme to na 9letou. Tak, děkujeme. A jestli nejsou další dotazy tady přímo, tak já se ještě podívám do slajda, ještě pár jich tam máme. Tak, tohle je možná téma, které je důležité tady prodiskutovat a zaznívá tam to, co rezonuje často i médii. Takže proč jsou proces a dílčí výstupy pracovních skupin utajeny? Je jasný základní koncept revize? Tak možná tady se vyjádří k tomu utajení. Co je utajeno, není utajeno, jestli vůbec se dá hovořit o utajeno, tak prosím o vyjádření. Tak jako tady je důležité zmínit, že je nějaký proces, kdy se vlastně připravují výstupy a s tím procesem je spojená poměrně rozsáhlá vnitřní konzultace, tak jak jsme o tom před chvílí mluvili. A po proběhnutí té vnitřní konzultaci vlastně ty věci zveřejňujeme ven. To, o čem uvažujeme, je, jak zpřístupnit, řekněme, ještě nehotové očekávané výstupy, tak abychom mohli k ním získat zpětnou vazbu třeba i od lidí, kteří nejsou přímo těmi konzultanty. Takže to utajování v uvozovkách spočívá v tom, že pracovní skupiny pracují na určitém výstupu a v určitém tvaru ho potom poskytnou k připomínkování ven. Tak to doplním, ještě... protože pan Macháček má rád ty konkrétní příklady. Tak abyste si to dokázali konkrétně představit. Představte si, že máte vytvořit nějaký odstavec textu, zjednoduším to, nebudu mluvit o očekávaných výstupech, ale budu mluvit třeba o nějaké obecné kapitole, třeba zásady pro tvorbu školního vzdělávacího programu, si vezmu jako příklad. Máte vytvořit ten text. Pokud by vy procházíte, když jste tvůrce, tak procházíte nějakým tvůrčím procesem. Ta skupina se musí, jestliže to řeší, ta úzká skupina je třeba 10 lidí, jsme říkali, řeší prostě ten text, tak se musí mezi sebou sladit, musí si ty věci vlastně vydiskutovat, musí si říct, co v tom textu je to důležité, tak aby to bylo v souladu se zadáním, se všema dokumentama. A postupně ten text nějakým způsobem ladí. Bude se to samé se bude týkat i vlastně i očekávaných výstupů. Okamžiku, kdyby jim do tady tohoto procesu někdo ještě další vlastně vstupoval, tak se rozazuje to sladění té skupiny. A vlastně, když vám to někdo vstupuje, furt vám to připomínkujete, tak se nikdy nedostanete nakonec. Takže ten proces je nastaven tak, že my docházíme k nějakému určitému návrhu, který je určený k připomínkování, který dáváme třeba konzultační skupině nebo dalším skupinám interně. A když se vyjasníme a sladíme se ještě vlastně s tou další skupinou lidí, tak se teprve ty výstupy zveřejňují. Nedá se prostě potom pracovat tvůrčím způsobem, když vám do toho vlastně pořád někdo jako neřízeně, když to řeknu, rýpe a přidává vám další připomínky, vy je zapracujete a objeví se nová připomínka a vy už potom vlastně se, potom prostě dochází k tomu, že se ten původní text jako pak úplně jako ztrácí nebo ztrácíte přehled o tom, co už je a co není zapracováno. I když uděláte si tabulku a všechny připomínky vyřešíte a připomínkujete a tak dále. Takže tohle je ten důvod, proč pracovní materiály nezveřejňujeme, proč jsou z hlediska těch tvůrčích skupin mají určité bezpečné prostředí v tom pracovat, tak aby se mohly slaďovat nejdřív ta tvůrčí skupina společně a pak vlastně se slaďovat skupiny mezi sebou nebo s dalšími skupinami.
Ty tvůrčí skupiny jsou právě sestavené z jednak z didaktiků z vysokých škol a jednak z učitelů z běžných základních škol. A ta skupina je vlastně prvním takovým střetem různých pohledů, který, když se dokážou ti lidé domluvit v té užší skupině, tak je to vlastně první známka toho, že by to mohlo fungovat i navenek. To ale nám nestačí, takže proto to pošleme do té širší skupiny konzultační a ta zase k tomu napíše nějaké další vyjádření a ta malá skupina zase si s tím musí nějak poradit a promítnout to do toho svého produktu. Takže je to prostě určitý postup, jak zamezit tomu, že vlastně ty produkty vznikají z rozhodnutí jednoho člověka nebo dvou lidí a jak ty výstupy práce, třeba Katka říkala pokyny pro práci s ŠVP, jak už na tom začátku tvořit s lidmi, kteří zastupují ty klíčové klienty. Je to prostě jiná situace, než když by třeba někdo z Národního pedagogického institutu si sednul a napsal kapitolu pokyny pro školní vzdělávací programy jako jeden člověk, to by samozřejmě šlo rychleji, ale ztratili bychom tu komunikaci s reálným prostředím. Jo, ale ona ta otázka byla, proč to nezveřejňujeme, jo? Tak abychom to neodvedli úplně jinam, tak jsem se snažila prostě vysvětlit, že v tvůrčím procesu, když vám tvůrčí proces se zase ten samotný ten návrh se nedá dělat v obrovském velkém množství lidí, protože by to trvalo nekonečně dlouho. Takže... No, tak jenom ještě připomenu, pardon, ale možná je tady ještě zodpovědět tu druhou část, je jasný základní koncept revize? Ten základní koncept revize je právě v té koncepci, kterou zpracovává koncepční skupina a vychází nyní zejména z toho zadání pro NPI, které vyšlo 1. února a probíhají ta připomínková řízení vnitřní a řekněme, že jsou tam ještě otevřené nějaké otázky, které právě musíme doladit. Týká se to třeba právě vztahu mezi klíčovými kompetencemi, průřezovými tématy. Prostě ty otázky, které zatím v hlavních směrech pro revizi ani v zadání nebyly vyřešeny. Tak. Děkuji. Tak, za mě já mám pocit, že se blížíme k tomu, aby ty podstatné věci, které potřebují pracovní skupiny v té další fázi, aby už byly dostatečně jasné a mohlo se podle nich postupovat. O některých věcech víme, že v této chvíli nemůžeme rozhodnout a to je třeba definitivní struktura vzdělávacích oblastí a vzdělávacích oborů. To opravdu budeme vidět, až budeme mít vhled do toho společného základu a očekávaných výstupů. Tak, já děkuji. Další ještě jenom, možná tady bych odkázala na záznam ze 4.4., protože jsem zde zahlédla otázky týkající se žáků z LMP a minimálních výstupů očekávaných a tak dále. Takže prosím vás, toto téma bylo poměrně velice podrobně řešeno přímo s garantkou oblasti pro společné vzdělávání. Záznam ze 4.4. naleznete na webových stránkách revize a je to hned na začátku, takže nemusíte nic hledat ani proklikávat. Je to opravdu garantka, tam hovoří a zodpovídá tyto dotazy přímo hned na začátku tohoto záznamu. Je to, myslím, prvních 20 minut. Takže myslím, že tam najdete opravdu velmi podrobně veškeré odpovědi na podobné dotazy. Tak, já se zeptám, jestli je tady nějaký dotaz přímo tady. Se žádnou ručičku nevidím, takže ještě nahlédnu znovu do slajda. Tak, tam nám zbývá poslední otázka, oblíbená otázka pana Jitrského, který tady, nevím, jestli tady je, kdy bude zveřejněno vyhodnocení připomínek hlavním směrům revize. A
pan Jiterský, nevím, jestli je teď připojen, ale předpokládám, že odpověď je stále stejná, to znamená, že asi až budou připomínky, budou dodány, tak nevím, jestli se od té doby něco změnilo. Tak. Také nevím. Tak. Já se zeptám, tady pan Wagner zvedl ruku. Já tam mám jenom tu připomínku. Před 14 dny pan Jiterský říkal, že došla žádost podle 106, takže to musí urychleně vypracovat v zadaném termínu. Takže ty vypořádání připomínek bude zjevně, pokud jsem to dobře počítal, tak by mělo být někdy kolem 10. nejpozději. Tak my moc děkujeme za doplnění této informace. Takže se můžete všichni těšit. Zdá se, že se to blíží. Tak to je asi dobrá zpráva. Tak to je skvělé. A já se tam ve slajdu nevidím žádné dotazy, nevidím ani žádné zvednuté ruce, takže možná je čas na poslední výzvu, jestli se ještě někdo chce dnes přidat k této diskuzi, chce se na něco zeptat, tak můžete teď. A pokud ne, tak možná poprosím o nějaký tedy závěr pana ředitele Ubra a manažerku projektu. Tak já nevím, jestli se nechceme mrknout ještě na chat, ale... Tam byly ještě akorát, já to taky projíždím, jenom dotazy k tomu navyšování té přímé vyučovací povinnosti. Tak možná jestli... Tak byla tady diskuze o umělé inteligenci, ale to jsme si říkali, že opravdu možná bude fajn to zařadit na to na příští setkání, tak jak jsme to udělali se společným vzděláváním, takže to si myslím, že by určitě bylo možné. Tak pak je tady diskuze k tomu, že očekávané výstupy bude připravovat nějaká menší skupina lidí. Prostě je to příprava návrhu a ten návrh půjde do připomínkového řízení. A z toho připomínkového řízení mohou vzejít různé další podněty, zapracování. Takže prostě ten proces takhle poběží. Tak jenom možná by bylo dobré jenom říci, že zatímco například koncepce vzdělávacích oblastí, tamto připomínkové řízení bylo interní, tak možná tady zdůraznit, v jakém módu bude tedy probíhat to připomínkové řízení očekávaným výstupům. Tak to bude standardní veřejné připomínkové řízení, to znamená nejen očekávané výstupy, ale celý rámcový vzdělávací program si můžete představit rozparcelovaný a k němu budeme sbírat připomínky a náměty. A předpokládám, že také uskutečníme během září, října nějaké kulaté stoly, kde bude moct jakoby veřejné konzultace tím jednotlivým částem. A představení. Že budou obě tyto varianty, nejenom připomínkování jako textu, ale i možnost nějaké diskuze. Možná tady ještě, když je čas, tak možná, jestli by nestalo za to i říci něco k tomu, jakým způsobem tady budou vypořádány tyto připomínky. Ty budou vypořádány standardně jako klasické veřejné připomínkové řízení. To znamená standardní, to znamená, buď to ta připomínka je zapracovaná, nebo není, pokud není, tak je tam nějaké zdůvodnění, proč ta skupina nepřijala ten návrh, který tam je. Ta zkušenost je taková, že se občas objevují i protichůdné připomínky a potom je nezbytné vážit vlastně jednak počet zastánců té určité připomínky a zejména vždycky nějaký soulad a konzistenci celého toho dokumentu. Tak a vypořádání bude zveřejněno? Když už toto téma je tady otevřeno, tak možná by taky bychom mohli toto
tady nějakým způsobem? No, předpokládám, že ano, aspoň jsem nikdy neuvažoval o tom, že bychom to vypořádání nezveřejňovali. Předpoklad je takový, že až dokončíme připomínkové řízení, tak opět představíme to finále s tím, že probereme hlavní připomínky, které přišly, a hlavní náměty, které jsme dostali k tomu návrhu. Dobře, děkuji. A vidím, že se tady hlásí pan Veterník, pardon. Veterník, dobrý den. Já se omlouvám, že s tím začínám, ale už po páté jste se vyvlíkli z té otázky přímé pedagogické povinnosti nebo vyučovací povinnosti. Já chápu, že to sem úplně nepatří, ale docela by mě to zajímalo, protože jaksi to je docela důležitá informace, sice nesouvisí tady s naší debatou, nicméně ta otázka tam padla a vy určitě jste u zdroje, tak třeba už byste mohli na ní konečně odpovědět. Protože padla pětkrát a pětkrát jsme se obklikou dostali někam úplně jinam. Děkuji. Já se zeptám, jestli jsme tedy dostatečně u zdroje a jestli na toto máme odpověď, nebo jestli ne, a pak tuto odpověď možná tedy předáme, nebo tuto otázku předáme panu Jitrskému, který bohužel zde s námi dnes nemůže být. Tak, Já předpokládám, že nikdo takovou hovadinu nemůže, jak si vymyslet, i když tady jako je to otázka, protože já dělám do půlnoci a už fakt, když nebudu dělat do půlnoci, tak nevím, kdy už mám dělat. Ale tak, takhle asi vám budou naříkat ostatní učitelé taky. Takže to je jenom tak by the way. Tak pokud vím, tak je to úvaha, která souvisí s ušetřením státního rozpočtu a jak dalece je reálná a jak dalece skutečně nastane. Opravdu v této chvíli nevím. Takže my každopádně tuto otázku zaevidujeme a předáme panu Jitrskému, jestli on je více u zdroje a bude mít více informací pro vás. Tak, já se zeptám, jestli... Ale co jsem tady četla reakce v chatu, tak si vesměs shodujete na tom, že to není reálné navyšovat zejména teda na těch 27 hodin, o kterých se asi pravděpodobně mluví, takže tak a že by bylo tady i komentář, že by to učitelé se měli učit tomu zbouřit. Tak, my tady nebudeme podněcovat ke spouře. No, ona to popravdě řečeno ani není úplně ideální varianta pro startování nového RVP a jeho implementaci. Ale to je asi další otázka a teď opravdu asi je předčasné zabíhat do detailů, co by se stalo, kdyby se to skutečně takové opatření přijalo a co by to znamenalo pro RVP, třeba pro nějaký posun a podobně. Opravdu jsou to jenom spekulace a těch bych se nerad dopouštěl. Tak a tady se hlásí pan Macháček, takže já předávám slovo. Děkuju. No já jsem chtěl říct, že toto vůbec není otázka pro Národní pedagogický institut. To jsou prostě výkřiky, které jsou v souvislosti s tím, odkud vzít těch nejméně 70 miliard korun do státního rozpočtu. Takže trošku jako s tím vyšla ODSka. Já si myslím, že to je naprosto nereálný politicky, že to prostě nemůže v té koalici projít. Jo. Samozřejmě minister financí by byl rád, že by ušetřil nějaký peníze, ale vůbec si myslím, že nemá cenu o tom teďka diskutovat, protože to je holej nesmysl. Ještě bych řekl něco k tomu zkrácení školní docházky té základní na 8 let. Já jsem se s tímhletím setkal, když jsme, je to už skoro 2 roky, o tom mluvili s Petrem Gazdíkem a s teďka nastupujícím panem ministrem Bekem, to ještě samozřejmě nebyl ministr, a tam to byla součást něčeho, co se nazývalo reálná škola. Jo? A to by znamenalo velkou změnu v tom, jak by
se mělo vůbec jako přistupovat k tomu. V podstatě jsme se shodli tehdy, když jsme o tom diskutovali, shodli jsme se na tom, že by to trošičku se přiblížilo k tomu, čemu se ve Spojených státech říká high school. To znamená, že tam máte prostě střední školu, na které si jsou společné předměty, jako je třeba science nebo prostě English a tak dále. A kromě toho si tam můžete vybrat podle svého zájmu nepovinný předmět automechanik nebo chemie nebo IT, jo, prostě podle svých zájmů a schopností. Ale to je samozřejmě, a to jsme se tehdy shodli, to je samozřejmě jako velice, velice komplikovaná, daleká změna, o které můžeme jako diskutovat, jak bychom si to představovali, ale určitě nemá cenu se o tom bavit teďka, že já nevím, do 2 let, že by se zkrátila základní školní docházka na 8 let. Samozřejmě novináři, když to vytáhnou z nějakého politika, tak s tím vyjdou ven, ale myslím si, že nemá cenu se o tom bavit v tom smyslu, jako jestli vůbec má cenu měnit rámcový vzdělávací program, když se zakratičko zkrátí základní školní docházka na 8 let. Tak, takhle to fakt není. Děkuji. Tak, já děkuji. A ještě tady máme další dotazy ve slajdu, tak já bych možná přikročila k ním. Ten první dotaz, jaký je aktuální stav projektu OP jak kurikulum? Tak teď proběhly, pokud vím, řídící výbory, takže ty informace by měly být poměrně čerstvé. Tak já se zeptám, jaká je tedy aktuální situace? Tak ten projekt byl nedávno schválen, takže nyní probíhají, řekněme, přípravné práce, probíhá nábor lidí do území a začneme připravovat první aktivity tak, aby školy, které se budou chystat, řekněme, na jaře pro ten školní rok 2024-2025, abychom jim už mohli nabídnout nějakou podporu a samozřejmě připravujeme modelový školní vzdělávací program. Také předpokládáme, že část prostředků využijeme už pro ty tvůrce, kteří teď na tom budou pracovat v následujících měsících. Takže probíhá vlastně sestavení týmů a připravují se první aktivity pro rok 2024. Tak, já děkuji a ještě tady máme v chatu jeden dotaz, ten se týká toho, co jsme tady již zmiňovali, to znamená připomínkové řízení k očekávaným výstupům a celkovému RVPZV. Otázka je, bude trvat tak dlouho jako u hlavních směrů? Já myslím, že ten harmonogram vy už jste tady zmínil, to znamená, vy jste i nějak nastínil, že připomínkové řízení včetně vypořádání by mělo proběhnout. Doplňte mě, prosím. Chtěli bychom ho ukončit i s představením, řekněme v tom na konci listopadu nebo první polovině prosince, prostě aby do konce tohoto roku jsme mohli ministerstvu odevzdat ten náš návrh. Potom bude probíhat standardní připomínkové řízení ještě na ministerstvu školství vnitřní, to také zabere nějaký čas, takže já jsem odhadoval, že by ten rámcový vzdělávací program mohl být projednán na ministerstvu školství. V ideálním případě, a to teda podtrhuji, v ideálním případě někdy, řekněme, v únoru roku 2024. A tím ideálním případem myslím nejen projednání na ministerstvu školství, ale i také tak, jak se nám bude dařit tvořit rámcový vzdělávací program.
Takže jenom to důležité datum k té otázce, která byla, to znamená vypořádání připomínek k RVPZV od veřejnosti, můžeme očekávat přelom listopadu, možná začátek prosince, tam někdy by k tomu vypořádání a zveřejnění mělo dojít. Tak, děkuji. A ještě se hlásí pan Macháček, nebo zůstala ruka zdvižená, teď nevím, tak kýve. Tak pan Macháček, jestli máte vypnutý mikrofon, takže my vás teďko neslyšíme. A, super. Tak, omlouvám se. Přeci jenom bych se ještě chtěl na závěr zeptat na jednu věc, která si myslím, že je docela důležitá. Proč tady vůbec nemluvíme o tom, jak to dělají v jiných zemích, jak to dělají v Německu, jak to dělají ve Finsku, třeba které je jako slavné svou koncepcí vzdělávání, jak to dělají v Holandsku. Já jsem ještě nic jsem neslyšel, že jako tam to dělají takhle, tam to dělají takhle, co z toho je možné přenést k nám, jakou inspiraci si od nich můžeme vzít. To nebylo by to užitečné tohleto? Děkuju. My jsme se na ty věci dívali a hlavně se na ní dívali tvůrci hlavních směrů. A vlastně, řekněme, přebíráme řadu z těch věcí, které z těch hlavních směrů vychází. Ale jinak na ty očekávané výstupy jsme se také dívali. Máme nějaký podklad od Dominika Dvořáka, který se touto problematikou zabýval. Měli jsme minulý týden, tady byla autorka Chytrozemě, takže tam vlastně také byly některé principy, které ona zobecňovala z toho, jak se to dělá jinde ve světě a jaké jsou to ty principy. A co teda bylo podstatné, že prostě různé země přistupují k tomu rámci různým způsobem. Někde je to prostě velmi detailní, někde zase velmi obecné a vždycky v těch zemích, v každé zemi je důležité, jak vlastně je ten popis vzdělávacího obsahu také spojený s tím, jak se pracuje s učiteli a jakou podporu dostávají v tom kterém systému. A já ještě doplním, že i na ty mezinárodní zkušenosti bude zaměřena konference, kterou pořádáme ve spolupráci s ministerstvem a domem zahraniční spolupráce na konci května, to konference Curriculum, takže na který, nevím, jestli už je zveřejněna úplně ven, protože primárně šla pozvánka členům našich pracovních skupin a pak by se měla otevřít kapacita i pro lidi mimo pracovní skupiny, takže je to další vlastně moment s velmi zajímavými hosty mezinárodními. Tak, já děkuji. Já možná bych ještě k tomu dodal těch systémů dvouúrovňových příliš není. Takže to, že jsme zvolili ten systém, kde vlastně máme dvě úrovně tvorby kurikula, národní úroveň a řekněme školní úroveň a ještě takhle hodně otevřenou, tak těch příliš není. Tak, děkuji za doplnění a ještě nám tady máme pár minutek a hlásí se pan Lebloch, tak poprosím. No, děkuji. Několikrát tady zaznělo modelový školní vzdělávací program. Co když škola ho nastuduje, stotožní se s ním a převezme ho tak, jak on bude vydán. Nebude poukazováno na takovou školu, že je málo aktivní, nechce tvořit a tak dále, pokud by třeba ten modelový program byl opravdu kvalitní. Děkuji. Ty modelové školní vzdělávací programy se budou připravovat zejména jako inspirace. Ale pokud nějaká škola z nějakého důvodu nazná, že ten školní tým prostě není zrovna připravený pro to vytvářet, psát svůj školní vzdělávací program, tak je samozřejmě možné jeho převzetí, ale my budeme připravovat i pro takové školy nějaké vzdělávání na míru v tom smyslu, že nestačí převzít ten školní vzdělávací program, ale je důležité opravdu
udělat tu dohodu v týmu a hlavně v souladu s ním potom postupovat ve třídách, to znamená v souladu s ním podporovat děti v jejich rozvoji. Pokud by došlo k tomu, že pouze ta škola ho prostě vezme, vytiskne, založí a pokračuje vzdělávání tak, jak dosud, tak to by byl asi ten postup, který je nejméně žádoucí. Tak a ještě se hlásí pan Veterník. Já se omlouvám, já zase do toho vstoupím, protože tohle je v rozporu s tím, proč vlastně na těch programech pracujeme, nebo teda ty týmy. Protože tam bylo řečeno a zúčastňují se toho a tam neustále je nám zdůrazňováno, že ty vzorové jsou od toho, že ty, co si to nebudou chtít dělat, že si ho prostě vezmou a tak celý ho vezmou a předají ho do své školy. Takže a teďka jako vlastně, jestli jsem vás správně poslouchal, tak mi tvrdíte, no ale to uděláte blbě. Takže já teda teďka... Ne, můžu? Jako samozřejmě chápu obavu toho, že když něco převezmu a budu učit něco jiného, že to je špatně, samozřejmě. Ale tak, jak jste to řekl, omlouvám se, mě to z toho vyznělo, že prostě ty, co to vezmou, no tak to by teda neměli brát. Měli by si to předat pro sebe, jo? Takže možná by bylo fajn, kdyby jsme to ujasnili, že ty vzorové jsou od toho, že jsou vzorové, kdo je chce, vezme si je, kdo je nechce, uspůsobí si je. Já pardon, ještě do toho, protože jsem to začal, tuto debatu jenom do toho vstoupím s tím, že ano, pokud si ho převezmou, tak samozřejmě budou podle něho učit. Nemyslím, že by ho dali do šuplíku a učili podle starého. Takže se s ním prostě stotožní a bude se jim líbit a budou učit podle toho nového. Samozřejmě, tak jsem to myslel. Ano. Takže stručná odpověď, ano. To... Ano, tam jde, já jenom to doplním možná, že tam jde o to, aby právě ten školní vzdělávací program nezůstal jenom na papíře. A to myslím, bylo to, co jako Kamil chtěl tím říct, že i to, co se snažíme vlastně komunikovat s jiným školám, i tou revizí samotnou, je to, že školní vzdělávací program není nějaký, když to řeknu blbě, kus papíru, který jako jednou vytvoříme a vstoupneme ho do šuplíku, ale že ten školní vzdělávací program má vlastně ovlivňovat to, co se pak děje v té třídě. A pokud tam není tady ta propojka, tak je jakýkoliv školní vzdělávací program vlastně nefunkční. Ať je to modelový, nebo si ho vytvoří ta škola sama. Tam je důležité možná ještě říct, že v tom modelovém školním vzdělávacím programu bude třeba nějaký návrh volitelných předmětů nebo prostě využití disponibilních hodin. Jo. A já ani nepředpokládám, že by ty školy třeba nezasáhly aspoň do této části, že si přizpůsobí tuto část tomu vlastně, jaké jsou podmínky u nich ve škole. Nebo není vyloučeno, že v rámci vzdělávacím programu budou nějaké požadavky ve vztahu k wellbeingu, ke kultuře školy, a i to může být individuální a ačkoliv to nějak zpracujeme v modelovém školním vzdělávacím programu, tak školy si ty věci budou chtít upravit po svém. Ale jinak jako v principu převzetí je samozřejmě možné a žádoucí je, aby podle toho probíhala výuka ve škole. A to představuje nějaký proces té škole, toho seznamování, porozumění tomu, co tam vlastně je, a potom to stotožnění, jak tady, myslím, pan Lebloch o tom mluvil. Tak já bych k tomu dodal jednu věc. Možná, že se tady nerozumíme, protože vy mluvíte ve své podstatě, že to celý vezmeme en bloc. S tím nikdo nepočítá, já předpokládám. Všichni počítají s tím, že pokud jsem těch jednání správně poslouchal, že budou 2 až 3 vzorové pro daný předmět nebo pro danou oblast. A jako pokud někdo hodlá vzít celý, tak samozřejmě souhlasím s váma, že to je kravina. Ale prostě vzít si, já nevím, ŠVP pro chemii a dát si ji do své školy, na to nevidím nic špatného a nepotřebuji tam nic upravovat. No, takže možná tam je to nedorozumění, že každý mluvíme trošičku o něčem jiném.
Děkuji. No ono to, on ten školní vzdělávací program bude skutečně kompletní, takže když vezmu ten případ, kde budou ty předměty klasické, tak prostě ty předměty tam budou zpracované, budou tam počty hodin, budou rozpracované do školních výstupů. Tohle všechno tam vlastně bude rozpracované do ročníku, prostě tak, jak kdybyste měli před sebou normální školní vzdělávací program a nikoli modelový, tak ono bude možné ho převzít i jako celek. Takže možné to bude, nikdo k tomu nebude nucen. Očekává se samozřejmě, že některé části třeba školy převezmou a spíš se očekává, že se je uspůsobí svým aktuálním podmínkám, žákům, které učí a tak dále. Máme opravdu 2 minutky do konce, takže já ještě dám slovo panu Leblochovi. Já jsem to tak myslel třeba konkrétně ohledně nějakého předmětu, jestli bude možné vzít obsah učiva z toho vzorového v pořádku a bude-li tam možná variabilita hodin u předmětu, tak samozřejmě ta škola si to dovoří, ne že to vezme jako dogma úplně všechno i s počtem hodin, ale bude-li moc toho nějakým způsobem vycházet, jak říkal pan Uber, tak si myslím, že to naprosto v pořádku. Děkuji. Ano, tak. A je to tak, že opravdu se na takovou školu nebude, aspoň já nejsem toho názoru, že bychom se na takovou školu měli koukat skrz prsty. Prostě školy jsou různé, mají různé podmínky, různé situace v týmech. Já takovým věcem rozumím a spíš jde o to, jak takovým školám pomoci, aby skutečně to dotáhli až do třídy. Tak, já mně přijde děkuju. To podstatné. Dneska se nám podaří skončit včas, což je úžasné, lepšíme se. Takže já vám moc děkuji, děkuji za to, že jste se zúčastnili. Příště se tady pokusíme na příští setkání přivést někoho ze zástupců oblasti informatika. Samozřejmě, pokud se to podaří, budete o tom informováni v rámci pozvánky newsletteru. A já ještě předám na rozloučení slovo panu řediteli Ubrovi a manažerce projektu Kateřině Lichtenberkové. Já se s vámi loučím, děkuji. Já si vždycky říkám, co nás tady bude čekat ty 2 hodiny. A dneska musím říct, že pro mě bylo velmi zajímavé ta poslední část diskuze, kdy jsme vlastně začali rozebírat podrobněji modelový školní vzdělávací program a já se hodně těším, že mezi vámi najdeme pomocníky, až ji budeme vytvářet. Takže za mě těším se na tu další práci a předtím samozřejmě nás čeká ještě hodně práce na RVPčku, to je všem jasné. A jinak vám přeju, aby se vám práci dařilo a abychom neslýchali takové plašné zprávy, o jakých jsme se dneska už tady bavili, jako je 27 hodin úvazku a mohli jsme se v klidu soustředit na to, co ve třídách děláte. Přeji hezký večer. Tak a já to uzavřu poděkováním, pokud tady máme i členy z tvůrčích pracovních skupin, tak bych chtěla moc poděkovat všem, že všichni dodrželi plus minus den teď přes ten svátek termín, který byl vlastně do minulého pátku a máme nějaké konkrétnější výstupy, se kterými se teď dá pracovat. A čeká nás ta práce opravdu koukat se na ty věci ze zhora a identifikovat společný základ. Takže ještě jednou všem moc děkuji, pokud jste tady, byť je tady ta akce pro veřejnost, ale tak jsem veřejně chtěla i takto poděkovat. Vím, že je to někdy náročné vejít se do těch termínů a vůbec s tou kapacitou, když třeba ještě učíte a k tomu jste členem pracovní skupiny. Takže moc všem děkuju a budeme se tady těšit příště na tomto otevřeně o revizi pro veřejnost 6. června a mezi tím máme za 14 dní ještě otevřeně o revizi pro členy pracovních skupin, takže se těším příště. Mějte hezký večer. Tak krásný večer všem. Naschledanou.